Vážené kolegyně, vážení kolegové, milé studentky, milí studenti, je neděle 20. února 2022. Máme za sebou první týden jarního semestru akademického roku 2021-2022. Do druhého týdne jarního semestru vstoupí naše Masarykova univerzita již v zelené barvě univerzitního semaforu. Je to díky zodpovědnému přístupu nás všech a vás všech k řešení epidemie. A za to bych vám velmi poděkoval. Tento zodpovědný přístup mimo jiné také vedl k tomu, že ačkoliv podzimní vlna epidemie nebyla vůbec jednoduchá, tak jsme celý podzimní semestr zvládli prezenční formou. Ještě jednou vám za toto velmi děkuji. Nadále se setkává velmi frekventně krizový výbor a krizový štáb, který právě analyzuje velmi pečlivě naše data, která máme ohledně pozitivity testů nebo očkování a také s předstihem rozhodujeme o epidemických opatřeních na naší Masarykově univerzitě. Bohužel, ale tato epidemická opatření, která vycházela z vládních nařízení, nám neumožnila letos si připomenout prezenčně 103. výročí založení naší univerzity, které proběhlo online 28. ledna. Doufám, že a věřím, že již příští rok a další léta budeme moci se setkávat prezenčně. A jak již nyní vyplyne z tohoto mého vystoupení, stále více a více naše univerzita se věnuje konečně záležitostem, které se netýkají koronaviru. Například z posledního týdne Masarykova univerzita hostila na půdě CEITECu Národní den výzkumných infrastruktur, což je velmi významná událost už jen kvůli tomu, že evropské předsednictví v oblasti vysokého školství se bude věnovat tematice velkých významných infrastruktur a naše Masarykova univerzita v této oblasti opravdu dominuje. Další zde byla návštěva z Univerzity z Péče, která je součástí našeho projektu EDIC, Evropských univerzitních aliancí. A také po několika letech 164. plénum České konference rektorů, které naše univerzita hostila na půdě simulačního komplexu Masarykovy univerzity. Zde bych velmi poděkoval za dynamický a flexibilní přístup těch, kteří se podíleli na organizaci České konference rektorů, především paní magistře Haně Chlubné, paní magistře Kubandové, paní magistře Pokorné, neboť to, že budeme hostit plénum České konference rektorů, jsme se dozvěděli, nebo bylo rozhodnuto před několika málo týdny. Jinak plénum se plánuje až 2 roky dopředu. Také se velmi budu těšit společně s vámi na další ročník Masarykových dnů, který bude ve dnech 2. a 3. března tohoto roku s návaznou konferencí Education for Society, kde vystoupí celá řada hostů mimo Masarykovu univerzitu, ale i našich odborníků a budeme se věnovat tematice vzdělávání v době koronavirové situace. Co mohu s radostí a možná i určitou hrdostí říci, že v pozici České konference rektorů a jejího předsedy se podařilo v nejednoduché situaci, ve které se nacházejí veřejné finance, vyjednat v kapitole rozpočtu pro veřejné vysoké školy nárůst. A nárůst jak v příspěvku za vzdělávací činnost, tak pro tvůrčí činnost, tedy na vědu. A budu se těšit, že napříč naší univerzitou budeme někdy v období květen, červen schvalovat opět prorůstové rozpočty. Máme před sebou úplný závěr uchazečské kampaně a proto pokud mne sleduje nyní nebo v některý ten den, kdy si pustíte toto video, případný uchazeč či uchazečka, neváhejte a zvažte svou další budoucnost spojit s Masarykovou univerzitou. Myslím, že spektrum studijních programů napříč 10 fakultami je více než bohaté a ukazuje se, že vzdělání na Masarykově univerzitě
dává velkou životní jistotu, stabilitu a rozvoj ve svém občanském následném povolání. Závěrem já vždycky se snažím poděkovat. Já bych teďka poděkoval, protože mezi námi já doufám, že je to jedno z posledních videí, které natáčím v souvislosti s koronavirovou situací, alespoň pro toto období nejbližší, tak bych chtěl poděkovat všem členům a členkám krizového výboru a krizového štábu, kteří opravdu velmi pravidelně se zúčastňovali našich debat, diskusí a nastavovali jsme opatření na naší univerzitě tak, abychom ochránili životy a zdraví našich studentů, studentek, zaměstnanců, zaměstnankyň a udrželi chod univerzity. Při této příležitosti bych jmenoval explicitně pana profesora Husu, přednostu infekční kliniky fakultní nemocnice a lékařské fakulty, dále paní prorektorku Koryčánkovou a prorektora Bulanta, neboť velmi se podílejí i na práci vůči uchazečům. A zcela na závěr, protože svět kolem nás se nás týká. Týká se naší Masarykovy univerzity, týká se nás každého jednotlivce. Situace na rusko-ukrajinské hranici není vůbec jednoduchá. A proto buďme připraveni na humanitární pomoc. Protože, jak řekl kdysi Konfucius, nevšímá-li si člověk problému, které jsou vzdálené, bude mít s nimi starosti, až se přiblíží. Děkuji vám za pozornost.